Mlíko je košer a představte si, že existuje velice mnoho židů v Izraeli, Americe, Anglii a tak dále. To jsou taky opravdu, jak my říkáme, striktly košer židé, kteří nepozřou mlíko, o kterém by nevěděli, odkud je a jakým způsobem tou výrobní linkou prošlo. Mají strašně rádi, když vědí, že židovský majitel, který vlastní krávy a vlastní teda ty dojičky a ty všechny aparatury, že to prostě bylo od toho žida. To jenom pro zajímavost. Zakysané smetany, všechno košer. Jogurty, pozor, zajímavost. Jogurty bílý, košer. Ale jogurt ovocný není košer. Proč? Protože tam je marmeláda a my nevíme, z čeho ta marmeláda byla vyrobená. Tím se dostávám zpátky k tomu, jak jsem vám vyprávěla, že třeba želatina, želé, má stopy z toho prasátka. Takže my tím pádem se chráníme a tu marmeládu v tom jogurtu nejíme, čili nejíme ovocný jogurt. Řešíme to tím způsobem, že koupíme si bílý jogurt a tam si do toho dáme naši košer marmeládu. Košer marmeládu seženete úplně běžně v jakýmkoliv obchodě a je to třeba značka Hamé. Je to třeba francouzský marmelády v té úzké skleničce, takový kouzelný. Jsou to prostě marmelády, jako je Schwarzstau z Německa. To jsou firmy, které mají hekšery, že jsou košer, takže můžou vyrábět pro židovskou populaci. To se dostávám k tomu zase v tom smyslu, jak jsem vám vyprávěla, že je tady velký spor a běh a zápas všech firem, který chtějí se prosadit na tom trhu, aby byli uznaný košer. Takže to máme jogurty. Teď se mě třeba zeptáte na sýry. A tam je problém. Sýr, ano, ale nesmí se v něm používat syřičitany. A my se dostaneme k tomu, že my máme seznam. Seznam všech éček, seznam všech barviv, seznam všech různých katalyzátorů a podobně, který smíme a který nesmíme. A v těch sýrech, kde jsou ty syřičitany, tak ty právě nejsou košer. Takže upřednostňujeme sýry, které jsou vyloženě čerstvé, jako je brinza, jako je tvaroh. Když se zastavím u tvarohu, třeba vás bude zajímat, že tvaroh od firmy Olma, ten trojúhelníčkový, určitě ho znáte, má modrobílou obálku, je velice dobrý, tak ten je košer. Takže toto jsou tvarohy, všechny. A teď se dostáváme k vajíčkům. Jak jsem mluvila o té krvi, tak tam nastane problém. Některé vejce, když se nejedná o ten velký chov, je oplodněný, má červenou tečku. Dřív říkali rabíni, že toto prostě žid nesmí pozřít. A tak se vajíčka dávali buď na venkově zvířatům, anebo sousedům. Dneska se říká, že pokud to ta červená skvrnka v tom množství těch vajec, co použiju, třeba na omelety, palačinky, nevím co všechno, moučníky, pokud to dělá za zanedbatelnou část, což vždycky vlastně je tak, tak to pozřít můžu tím, že to odstraním a vejce mám potom bez té skvrnky. Samozřejmě, že když dělám vejce natvrdo, tak nevím, jestli tam je ta skvrnka. Ale když dělám vejce tak, že ho musím rozklepnout, tak to samozřejmě vím. Čili tím vařením se tohle to potom hned zlikviduje. Takže to jsou vajíčka. Dostáváme se i k takovým věcem, jako jsou třeba salámy. Tak salám je samozřejmě úplně vyloučený jíst, protože v každém tom salámu máte určitý podíl vepřového. A nehledě na to, že nemáme odskrevněné to maso. Takže salámy opět a párky se dostanou na židovské obci ke koupi a toto je záruka, má to tam hekšer, je to záruka, že to je naprosto všechno v pořádku. Takže to jsou takový ty základní potraviny, třeba se budete chtít na něco zeptat. Z jídla, co vás napadá. Rýže je košer, brambory jsou košer,
všechna zelenina je košer, všechno ovoce je košer. A není pravda, když lidé říkají, že když máme v jabku červa, takže to je košer, protože to prostě jako, že ten červ označuje, že to jabko je v pořádku. Ne, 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 takový jabko nejíme. Tak, takže to je. To jsou, možná, že vás napadne co sladkosti. Čokolády, bonbony. Ano, jsou košer, můžeme je jíst, ale jenom od určitých firem. Takže například Lindt je košer, takže například, co si vzpomenete, ty nejvíc hořký čokolády. Když máte čokoládu 70% plus, tak je automaticky, aniž byste věděli, jaká je to firma, tak je to košer pro ten podíl těch kakaových bobů. Samozřejmě u plněných čokolád a u plněných bonbonů, tam je to problém. Čili tam musíte opravdu dbát, že jestli to je firma košer, tak ještě neznamená, že má bonbony košer, že má plněnou čokoládu košer. Například firma Milka. Firma Milka má čokolád spousta druhů, ale jenom některý z toho jsou košer. Zejména ty, které jsou bez náplně, ty jsou košer. Málo který s tou náplní jsou košer, protože tam se zase do toho dodává marmeláda a aby ten výrobek byl lépe zpracovatelný a neměl ty komplikace, že musíte ještě k jinému výrobci pro košer marmeládu, tak tam nacpou marmeládu normální a tím samozřejmě se to takzvaně strejfuje. Strejfovat znamená, že nemáte, že to prostě není košer.